Ta už, kámo, úplně dojela, ne? Pojďme najdevny. Pěkně, no. Mele, mele, 0-0-0-0-1, vole. On zajebal mě a pak si šel pro tebe, no, kdybych to aspoň nějak zdržel nebo něco, ale... Já jsem střílel, zašel jsem ze skiplo prostě na zem, vole, a dostal jsem přes zeď. Shirepens, minulá hra, jdeme vyhrát tuhle. Máme proti sobě toho, kterého jsme měli minulou hru v týmu, gol. Ten hrál celkem slušně, vole. Víš, vlastně je to pravda, no. A spadla mu hra, dostal nějaký, že jakoby ty body dolů za to, že opustil hru a říkal, že mě to nejede. A pak jsme zjistili, že tam je nějaký ten Vanguard, vlastně jakoby anti-cheat. A on prostě bere jakýkoliv program, že jo, když mám tady zaplý furt jakoby ten emisi Afterburner na ty teploty a tohle. Tak mu toho házelo 0 FPS, 240 FPS, 0 FPS a 240. On když se nehejbal, jezdil jenom myší třeba po shopu a tohle, ale jakmile na něco chtěl kliknout trochu... nebo se pohnout s postavou, tak mu to spadlo na 0 FPS a zůstalo. Tady takový větší vypli světlo. Jsme to a jel mu to 240 furt. Že jako a proto nebanujeme, že tady budeme. To by chtělo tady na ně, vole. Typek by se prostě nerozběhl, protože by byl na 0 FPS, prostě musel by ty sračky vypnout. Jak by se nerozběhl, vole, to. Pa, pa, pu, pu. Kombanec, nebo mám vzít káslom a ty si vezmeš tu? Co? A myslím, že si vezmeš frostku nebo něco? Ano. Co je tady znova? Co? Co je tady znova? Tu si šlapnu do hovna, vole, na Prahu dveří, vole. Ty píčo. Ty píčo. Ty, já jsem se neviděl, Denis, já se pak musím podívat, vole. A ještě, když je to teplý, je to vůbec, vole. Je to vůbec povolený, vole, na Instagramu se dělat. Jo, to, tak... do DM se to pojde. Ale kdyby si hrál asi hovnu na to. Já ty dělal, kdyby dělal to na druhé straně, aha, okej. Okay. Tak to... Zap to! To je kurva zase za rotaci, proč je to? Nedal jsem jí já teď, kam já už jsem stále mají mrdlej, to bylo lepší video hry, pak. To je úplně nejvíc v píči. A visí na mě triko, ty píčo, je úplně spoceno. Tady ty, to máme soft, jako tady to schválně? No. Asi ne, určitě. No tak jako vole, to je úplně soft, o celý syny, vole. No, vedl si. Píčo, co to zase máme za čůráka, vole? Jako, to rotačko nevím, kdo tady udělal, jako tady na té druhé straně, jo? To je takzvaně na Darvyho. Jo, aby, já jsem abys právě aby jsi nedostával z okna za tu halvolu. A jo. Vyzkoušíme, uvidíme. Okay. Budou mi archivy. Eška? Idiot minus. Eška okno. Eška okno. Big window, jo? Key 9, šuj. Ty piče, on tam leží, ten čura. A on asi dole, na trofině, já vám nepomůžu. Jdou ze spod. Bacha ten Kinan, jo? Kubo, ať nedostaneš z Kinanu rovnou ze dveří, jo? To se nerozpaluje, nebo co? Kamo, já nevím. Mě neříkaj, že nemá hardware. On rejplí na tom okně nebo se na balkoně? To nevím. Myslím, že tam není. Počím solár, jdu to obíjat. In. Library hallway. Pojď, já ho zabiju. Dva. Dělejte mi tam nějaký Chup. Zvuky. Pušu ho. V pohodě, v klidu. Jungle. Minus. I watch Kinaj.
Tak ten nebyl úplně minus, kurva. Keynine a... Noklej a last library. Joj, dobrý, jsme se trošku pokreslili. Da Vinci Resolve. Matyho omalovánky? Ano. Dobrý. A zde vidíte vzácné masky. Kokotů z Kenny. Maty byl jak Mr. Bean, ne? Jak tam poje ten obraz, vole, prej je to plagát. Ty vole, a tím lepidlem jako, kámo, to je, jak se jmenuje ten, přímo ten díl, to je, ne, prázdniny pana Bína je ta dvojka, že? Ne, to je Mr. Bean, filmová katastrofa. Jo, jak to tam tím, kámo, úplně šmrdlá, pak to tam nakreslí znova, to je geniální, prostě. Já mám rátrou, ano. Ale on tam dával na to vajíčka, vole, bílky, vole. Yes. Jo. Aby navodil pocit. A v reálu, kámo, jako ne, jakoby intelektuál, ne? Prostě řídí drahý káry, víš, a takový má prostě... Má to McLarena, ne? Nebo on má, co? On miluje, jakoby jízdy autem, že jo? On je úplně... co tam dělá, ne? McLaren, no. No, on tak on toho má hodně, že jo? Nepřijde stejně, vole, Mini Cooper, vole. Typič. Jako přejede tím tankem, vole, jak mu to... jak mu spadl ten donut, vole. Ale bylo tam, to bylo, ne, hej? On, kámo, vždycky dělá... Tohle, čunt, no to je teď asi jedno na kameru. Nebyl on někde teďka taky na ty olympiádě? Že? Nebyl on teďka taky jako by na ty olympiádě, že tam měl nějaký, jako by nějaký to pičoviny tam mohl dělat? Myslíš s tím Pianem? Já nevím. To je starý, jestli to je s tím Pianem, tak je to starý. Já nevím, teď právě no. Romane, nebudeš tady dělat okno? Tady? Kde? Tady? Nevím, nebo chceš, jak to budeš dělat? No, nevím, je to jedno, jako s těm tam, ty hraješ mi růžu. Flerian, nechceš hrát tady a za my? Jo. Nevtírej se. Ty piču. To je vůl. Jo, to muselo jít, vole. Já jsem. Máte tady ještě někdo? Dva ty. Už. Budete hrát někdo Lučka? Jo, někdo dupe nad náma a dost solidně. Ne, to je alibi, ne? Jo, to alibi. Co to je kurva ten foot level tady do píči? Pro asi záda. Ale já takovou dostanu, vole, přes na to. A my nemáme nic na bridge, jo? Když někdo vyleze a netrefíš ho, tak já dostanu. Bridge. Otvírej default. My bridge. Lejte mi na ten bridge zvuky. Píčovo a s dronem, vole, vymrdanče, vole. On je be... To... Uf. Kde byl schovanej, koko? Úplně jde v prdeli, čurák. Tak jsme v prdeli. Zádo otvále. Mají Twitchku, no. Otevřeli Vine, jo. Ne, můžou mít Twitchku. Moje drony. Jo, otevřeli si. Vine otevřený. Půjdou na plant asi. Dronujou. Nepůjdou na plant. Jeden je nahoře, Jana jde... Jana Solarium. Close to you, alibi. Dronuje, kde byl. Nice. Jsem spotit, pičo. Kamera, dáme někdo kamera. Bluf? Já, dobrý. Před bličem. Aha, mám... Před bličem. To nevím, ale vole, kurva. Plantovat asi na popelnici, Joži. Aha, my jsme neměli... Kamo, je taglej, za popelnicí. Já ho tam nevidím! Já čekám na toho druhého, ty pičo. Ježišmarja, on tam tancuje, vole, za tím blackboxem, to není možný, zas fetky, vole. To mrdám tu hru, vole. No tak hlavně jsme neměli žádnou elektriku, že? Kdyby jsme měli elektriku, tak ty vole, já beru tu baráka, no, to stejně, oni s tím Litvičku nebo něco rozbili v obě dvě okna, že já jsem byl v píči o tam, to byla hovadina tady s tou Mirou, udělat ten head level. Ale týpek tady za tím tancuje a prostě já ho tam nevidím, mám tam furt doleva, doprava a pak vykoukne do svém instantně hlavu, vole. Pičo. Beru tu baráka. Já bych vzal banditu. Nebo jako já to pokryju tím tu barákem, když vy toho zbanditujete, tak já to pokryju. Jako, to ale bez stop roaming. Ne, ta ať je klidně na Romu, ona to tam zvládá. Ne, já budu na Romu. Oni Romer je vidět, že jo. Pičo, vole, mongolskej, vole. Názvy mongolskej vidí. Mongolskej vodu,
Normálně ten tady jezdí ve stepích na koních, ty vole, na koze jel, vole. Čo, vole, Rhinox je nafetovaná zas další mrtka, vole. A co to je, tě má 1.14 za 78, to je hodno. Tancovala za tým Blackboxem furt, to je prostě, jak jsme se dívali na toho borce, že prostě jak se furt hejbe, prostě on nezůstal. On stojí za tým Blackboxem a já ho tam nevidím, že a furt QE a teď quick peek a jednička a šel, vole. Co to je, vole, prostě jako jak na tohle chceš reagovat, tu piči. Ještě když mají Twitchku, že jo, tak ti rozjebe všechno. Máme heče? Máme heče? Máme rotaci a nevím, jestli máme heče. Máme jeden. Dobrý, někdo hrajte Vajny, někdo hrajte Blůčko, někdo teda Room a my jdeme s Romanem to tady. Budete to házet víc nahoru, Romane. Takže ty to zmrazíš a když tam dám elektriku, tak mu to rozbiju. Teoreticky. Aha. Mám ještě Twitchku, jestli pojede. Myslím, že tam, už tam někdo je, ale je tam asi zase solo, že jo? Nikdo nám nekryje blůčka, jako to... Už máme dva lidi na ro... Já jsem tu elektriku musel spravit. Už ten food level tohle, co to je za sračku. Oni otvírají kámo Vajny. Boiler, no. Otevřeli boiler. Finka minus. Drona někde? Pičo, jak to otevřeli? Do piči. Stáhněte se, nemusíte to fightit. Bro, spíč! Nice. Ještě dva tam budou určitě. On your right. Pigeon on your right. Not from here, not from here. Je, from the reinforced wall, yeah, it's open the way. Je, fem, ale místnosti, jo, zase. Jo. To je zase ten Rhinox, vole, zase ten. Nice, krásně. Nevím, jak je na tom blůčko, jo. Je před bridgem. On tam byl schovaný, kokot. Bridge, left side. Před bridgem. Pečo, jsem ho tam vůbec neviděl, on byl úplně bílej. A? Lol. Prostě... Ale on nás takhle týpek vyndal dva, on tam mířil u toho sloupu a viděl alibi a pustil prostě spray, já jsem do toho vešel, vole, z těch dveří taky a dostali jsme oba dva instantně. Prostě říká se nepíkovat, tak mě by zajímalo, jak to otevřeli, pičo. A ono se bude píkovat. Si, kolikrát má ta zero kamera těch sraček? Kolik má zero kamer? 3? Ne, ale kolik má z toho těch sraček, že prostě celou dobu tam to nečeká. Je prostě... Ale má to dlouhý reload. Víte, ty se můžeš protože prostě jen co snažit, otevřeli ten boiler, a když jsem přešel do malý čitry, a najednou v ten moment prostě slyším, jak prostě rozbili miluji default, jo, a jdou prostě main bridge. Jak to otevřel, když tam byl akorát zero s termitem, vle. No tam nebyla elektrika, ne? No byla, já jsem tam měl obě dvě baterky, jsem je tam nechal a obě dvě zmizely, tak on tak kdyby to střelil... Tak třeba, nebo něco, nebo tím zero, tak to rozbiješ hnedka, že jo? No tak když to střelíš do elektrický, do elektrizovaný zdi, tak ti to praskne, ne? No, tak si to můžeš mrdnout do dveří, někam nenápadně, byla jenom zelektrizovaná jedna, že jo, nebyly obě. Obě byly. Jo. No tak někam do dveří, nebo do nějakého něco, to tam prolítne, to... To hledáme vždycky všichni půl hodiny. To nevidíš, to je prostě malá sračka, teď to je... Právě mě nejde jako, že by obě dvě třeba trefil do posraný ty, jako drone hold a střílel to z boku, nebo jak, jako... Že vždyť on se nehl z toho venku, bylo toho... Jedno, jdeme hrát, prostě. Já už nevím. Jo, rozbijte to okno, ať na nás vidět. Já jdu, vole, fuck it, prostě. Bacha, má tam nějaký. Mám ti to rozbit, to okno? No, mě to rozbil. A jenom kvůli tobě, víš? Tak ty to dí, okej. Aha, oni mají rozbitý dveře, takže tam je vidět jako jenom nohy. Na farplaceu mám, když tak drona, jo? Jde do mínus.
top mezonin, fireplace, top fireplace. Je tam torna na pinu. Oh, ve dveřích. Tady. More, solis dozad. Pičo, on ještě dole, v bottom fireplace tady, vol. A můžeš se kam... To jako nic. Tady nic neuděláme, vole. Tady si to prostě kurvíme sami. Na pingu. A ten borec je půl metra ode mě tady ty dveře. Třeba nejde a to já úplně... A on ještě jde na vrchu. Dva. Na starech stojí. Na top starech. Padesát. Tohle zhraje kitchen hallway. Tady napinguje. Nice. Kitchen, kitchen. Ona bude hrát ze spoda, ta Solis. A ten goja bude na siteu někde. Solis below. Já to podronu. Bučko máš tady hnedka na pravý straně, na levý straně. A na Bčku je. Musíš naplentnout na stůl to musíš plentnout, aby tě nezabila ta Solis. Nice. Ne, kamo, ale tak ten typek ví, vole. Bacha, on tě... Dobrý, no, opiano. Úplně hraj safe, úplně hraj safe, hraj safe. Co to je hraj? Double window ti hlídám. Teď ti do double window, teď ti do double. Půjde ti do double, jo? No. Ona šla přes bryčka. Ne, nešla vlastně přes bryč, to je bryčku, jo? Tady je, na pingu, jo? Tady na pingu. A na... No, on prostě čeká. A já nevím, co je to na pingu, když řekl to okna, jak se třeba otočím a zkusím to, ale já nevím, co to je, vole, na pingu, pičo. Tak ty jsi se tam koukal, vole, na to okno. Ale kurva, vole, já vím, že mě defuje, vole, tak musím něco dělat, že jo, prostě na pingu, jo, vole. Jo, tak já ti to nezazlívám, vole, tak... Tak řekni třeba v okno, čumí tě v okno. Střel v okno a běž prostě, nebo něco, že jo, ty vole. Na pingu, vole, já nemám v prdeli raketu, vole, abych viděl za sebe. Na pingu. Tak ty záda, pojďte ten train. Vemte gridlock, vemte jink nebo něco takovýho. Tyhle, tady se nám normálně hroutí přátelství, že to je to, co se mluví. Co? Teď ty mrtvý brou, nedávejte si to dopředu, nebo nedávejte to moc dozadu, ty drony. Spíš dopředu, jakože aby věděli, že jdeme dopředu. My tady prohráváme proti totálním kokotům. Čo, třetí hra, vole, zase prostě buď cheater nebo nafetovanec, vole. Tohle nejsou nafetovanci, to jsou úplně obyčejní hráči, prostě, jenom... Dobře. Prostě. Ne, je to tak, jako 0,9, co chceš proti němu? Tam to je jedno, že má 0,9, tak to zapl před chvílou, vole. No. Ten týpek tě prostě smahne tě a ani ho nevidíš, vole. Ten gojo mě smahlo ještě dřív, než jsem ho viděl ve dveřích, vole, ten gol třeba, V trenču je na nás nachystaná ta, vole. Ten nechám uražit. Třeba zjistí, kde je ta kajdovka. Jo, to se zjistí. Tady je shield, to je na piču, ale to můžeme zjistit kajdem. No, jinak tady nic není. Tady je jenom sračka, ale to se to... Mira. Hej, jo, come on, ne, ten typek je za play. Good. Z mainu, main entrance. Já
Pičo, Tornaj na druhý, na pravý straně za štítem. Z hora nebo ze spoda ti dala. Pičo. Ty vole. Mě to hodila z těch dveří. Ještě ze dveří kouká Mira, já jsem se snažil to, vole, dát si štít na tu mrtku, vole. Yes, over there, over there, come. No, on je pilar. Not there, yes, yes, there. Minus. Říkám, že hrajeme proti popicím, ty vole. Prohráváme tady proti popicím prostě. Nice. Oh! Ty vole, dneska tady tady chat docela vyostřený, co? Co mi to líbí? Dead Cell. Prostě hrajeme reálně proti opicím, co je proti němu tak těžký. Hodím tam jenom prostě granát, aby zničil, vole, Kaidovinu, víš co, vole. 70, a ty 50, perček, vole, furt na méně kam a furt, vole, si bude pikovat, vole, ty méně, protože nikdo tam, on ví prostě, že tam budou. On má hlavně stopping, že jo. Takže to je sračka prostě. Čau, Hante. To je prostě reálný čurák, co to hraje jenom na ping, to je celý. To není žádný cheater. Tak se vrhám, tak jak se máme. Pojďme znovu tak, jak jsme šli, vyjedem to na 3-3, jedem to to. Čau, Jimsy. Co se nezvole. Jak to jde? Na piču. Třetí hra. Asi možná třetí program. Kdo před chvílí jsem stával, to dáte vám, věřím. Nemůžu mít mindset prostě toho... Já potřebuju, aby tady, vole, prostě... Jako... Přijeli bomby. Pochopil jsem někde ten ležel kolem kuchyně, jo? Ne, jestli tady bude furt cižovat na cheatry a to, tak to jsou cheatry, nebo to jsou prostě napetovanci, to je jedno, ale prostě jde mi rozjebat. Jeden je za shieldem, zase mají tu stejnou torn trapu. Echo dron. Jeden je Big Garage, Big Garage. A za mi pikuje... Dobrý. Dobře. Nice. A za mi dead. Za boilerem není nikdo, ne? Nevím. Asi ne. Ad. Minus. Otvírám. Koukám blue. Nice. Pojď plentit. Minus, asi trench nebo něco takovýho. Já. Nice. Maty, jedeme do toho. Tak večer... Dopadnu stejně, kolikrát si tyhle lidi proti sobě měl a stejně si je rozjebal, já vím, no. Ale prostě, ty vole... Jsem se ani nedostal dovnitř, ty vole. Jsem čekal, že bude zaznat těch mainek, vole. Vždycky říkám, když se tak neplán, pojďme podle plánu. Oni měli Kaida? Nebo neměli Kaida? No, no, no. Neměli. Muta. Muta? Muta, Muta. Muteva. Mě roztřískat na sračky, vole, nebudu hrát proti podprůměrným hráčům, ty vole, prostě. Jeden má hyping a myslí si o sobě, že je bůh, vole. Nakop ho do prdele, vole, kokota. Vole, jak vyráží našeho spoluhráče bývalýho. Cože? Nebo koho myslíš, toho JD7, anebo toho góla? Toho góla, tak góla. To je prostě potrat, ty vole, tupej. Jsou nahoře. Do prdele! Budou hrát piano. Teda, piano taky, ale tu librarku.
potřebuji něco, nějakou elektriku na bříč, nebo jestli to pojete ze spoda, Kubo, jestli to vezmeš ze spoda. S tím bakem. To nedá se to i tak položit na zem a rozjeb, a jo, ty máš vejce. Ale mě bude dát tu librarku, to je na hovno. Jmenem trance asi nikdo. Jste nějaký přešlý, no protože tady všichni, vole, brečej. Aliba je na vole, jdu to fireplace. Vole, prostě nebuďme brečínci, vole. Jdu library. Library? Library v tom klozetu je Legion. Nedám, vole. Ti to rozstřílím. No, oni jsou nahoře, ne? Jsou. Je to, v library hraje Legion. Jo, hraju pluze. Pak musíme dolů. Nice. Plus roamy, plus je zároveň kousek od kuchyně z Alibi. Hraju kousek trofy, jsou dva dole. Nice. Jeden je piano na plus tam. Tak ať řekne Flery nějaký vtip, Moralka na asi másla. Asi library nebo... Nevidím. Zkusím hodit dron. Jo, top fireplace je Legion. Mám ho. Já už nemám na to, jo. Jsem trefil prismu asi přes tu soft stěnu. Já můžu jít na plen, když mě pokréta. Pluze už nemají, tak je to dobrý, jo. Běž, tíkej. Plantuju, coverujte. Já koukám dveře, můžu vidět dveře. Ty dveře, u piana, jak je buffruma. Pojď zpátky. Ne. Minus, je zatím nice. Jak byl schovaný za tou half volou, tak já jsem zase skočil v ní, že ti tam půjdu dát štít a zase jsem umřel. Pak na mucha, jaká half vola je nedobytná. Když tam jsem já. Co? No, asi bude. Ty já nevím, jestli chceš jít hrát hoříšek? Kde jsme to dali? V oboje jsme dali, ne? Já nevím. No, nevím. Že jsme ani moc... Spodek, pojďme spodek. A ty nedali, teď nám vždycky pušli z toho mainu. Jo, musím tak nemám hoříšek. Pojďme nahoru radši. Tam jsme přece toho borce ustříleli v tom library. Já nejsem přišla, jenom prostě potřebuji. Jo, nebo na tomto fireplace. Počkejte. Tenhle emote neznám. To je jako péro. Jako ten, že to jsou čuráci, jsou to čuráci. Je to píčovina, že jako ona byla testovaná, zakázali boxovat a v ženském... Bude to někdo hrát po piano, by the way. A co mě sere, nebo teda, ne, to mě neseralo teda, jo. Ten borec, ten střelec to Turecka, ty vole, jak tam zandal kámo Junavika, ty vole. To bylo geniální naprosto. Ruka do kapsy, ty vole, a ten jel bomby, ten se mi líbil. Máte na bridge všechno reinforcenuty? Hard level tam je. Poborem. Co to říká někdo, kdo se probral teprve taky teď, vole. No. Ty jsi taky, vole, a fuck vždycky. Jo, prompál. Jo, někdy jo, no. Trám vedle, já vole, co skočí 90%. A pak bude. Hraju Solar. Jak se vede Stanley? Kluba, jako, you might die from behind you, bro. Co říkal? To okno. Behind you, bro. Aha, no. Musím probovat kámo od trofy. Zdá, že mě někde vidí drona, ty piče. Tady někde. Jak jsme s Kubou. Dva do kitchen! Jeden je nahitovaný jak debil, nice. Ještě jeden. Bacha, key nine. Koukám ti ty stary. Flery. To je šaman, že prý ten babochlap má vysoký testosteron. Zničil si to dronou, půjde kinaj.
Kámo, ten by dostal takový dělo, vole, koko. Library Key9. Kurva, ale do prdele, tam ty drony, ty vole, já jsem dostal, vole, od z window tady. Vysoký testosteron, to je píčovina. Shower room. Budu vám bathroom hoš, jo, tam vůbec nikdo nekrá. Už máme všude všechno. Bude hotovej. To je za to může olympiáda. Ale jinak jako olympiáda, já mám olympiádu jako rád, je to prostě... mám rád olympiádu prostě, ale ty vole, tohle je přepalek debil, no. Vůbec nevím. Už je na bridge. Ty solo hraješ s porcem. In bridge. Mad halvol. Jeden ranger. Nice. Idioti. Zajebali. Tak to ještě, vole. Ty jsou úplně marní na olympiádě. Já si chtěl, že jí poměl, ne? Nebo... Ty vole, tak ty nějak nesleduju, ale jako asi jo.